Tak Sašo, jak se ti dneska líbilo utkání z pohledu trenéra? Každopádně bych vyzdvihl to, že se zapojil celý tým do zápasu, což mě potěšilo, že v takovýchhle zápasech kor s prvním týmem se může každý z těch 12 borců zaběhat a to je asi proč ten sport děláme a udělal mi kluci radost. Dobře, díky Saša. Taky dík. Bene, já tě poprosím pár slov k dnešnímu utkání. Takže setkali jsme se s prvním týmem vlastně naší soutěže s Pískem. Tam jsme prohráli obvod, takže jsme jim to chtěli určitě oplatit. Tak se nám povedlo, vyhráli jsme asi o 20 bodů nebo o 18 tak nějak. Dobře jsme docela, nebo respektive špatně jsme vstoupili do zápasu, no, obrana nebyla nejlepší, nicméně v druhém poločase se nám to povedlo jakoby zlepšit a šli jsme do dvouciferného vedení. Podařilo se nám využívat naše prostě další podkošový hráče. Defaulovali jsme několik hráčů v Písku, takže na konci už se nám prostě dohrávalo. Určitě důležitá výhra do tabulky. Dotali jsme se prostě na Písek teďka, už máme jenom jednu prohru na ně. Takže teďka prostě jen tak dál pokračovat a získat další body, abychom se dostali co nejvíc v tabulce. Takže tak nějak. Dobře, děkuji ti. Není zač.